Ve 30 to láme, začni se o sebe starat. To je pro mě. That's me. Čel, v pondělí je první tiskovka nového Clashe. Budeme se dívat? Odpověď je jasná. Ano. Piči, jsem koupil. Ty vole, close one. Ne, ne. Jo. Měl mi crazy glow up, vždycky, když vidím tvoje 2 roky starý videa, jak jsem mega překvapený. Jako měl jsem glow up a přišel až moc pozdě, vole. To je problém, chlapů. Jo, proč ne? Stejně bych šel k Hajzadovi. Přesně, to je ty vole to, co měli tady napsat všichni, co napsali ne. Lidi, co napsali ne, jsou doslova lidi, kteří v moment, kdy se podívat bude ten clash, tak půjdeš do Hajzlovýho chatu, tak tam budou psát. Tak to bylo všechny předchozí ročníky. Ano! Expost. Expost ve 4K v přímém přenosu. Konečně podporuješ správný klub, Vojto, cením. Co? Počkej, moment. Chlap má prime time tak 30 až 35. Oh. When I'm going to Louisiana, baby, to zpívá Dr. House. Dr. Stavební povole. Já jsem kokot skurvený. Píč, já jsem retard! Because I've just found out that my trouble's just begun. Kloužou mi prsty, nesoustředím se. Well, I'm going to New Orleans. Já začal žít až od 30. Si myslím, že tohle to on... To není to, na co narážel, to byla podle mě fakt jenom ta zhledová část, ale lepší pozdě, nežli později. Teach all you pretty women how to treat your man. Já začal žít od 0 let. Máš jedinečnou šanci ten CZ Twitch boostnout, stačí, když půjdeš do klaše ty proti Čekimu. Aha. No ale to bude jenom do té doby, dokud ten zápas nebude. A pak ještě třeba den potom, kdy bude po zápasové vyjádření. Tak musíš bejtit jak OnlyFans borky předtím, než ukážou konečně píču. Nejdřív musí být ty vole týdny nebo měsíce bejtění. Bejtění, bejtění, aby jakože se něco stalo. A pak to vždycky skončí za 10 sekund v ringu. A všichni napíšou, kamo, tak tohle bylo absolutní skurvený zklamání. Ztráta času. No nic, čas se těšit na dalších x měsíců na Bejrose. Ho, ho, ho. Tak. Když půjdeš do Gleše, pošlu 62 korun do nej. Ty vole, celkem worth, jako celkem cinkatura.
ČT chystá hraný seriál o holkách s OnlyFans. Doslova Česká televize z od daňových poplatníků dělá dřív dokument o OnlyFans holkách, ty vole, v Česku, než o streamerech. Nevím, no, jakoby. Podle mě jsme někde špatně odbočili. Ale sex prodává. To je pravda. To tak vždycky bylo a vždycky to tak bude. Ani internetová pornografie ve 4K, kterou máte za 2 vteřiny, to absolutně nijak nezměnila. Vůbec. Je trochu překvapivý. No jako ve finále vlastně není, protože prioritní motivace není prostě ty vole to si vyhonit nebo si zašoustat. Prioritní je, že ty prostě a jednoduše potřebuješ ten lidský kontakt, ten full package. Což ti to OnlyFans dá skrze tu parasociální linku. Dokument o streamerech už byl, jmenoval se Cool Girl. Jako je pravda, že tam jsem byl v Cool Girl. Ale to nebyl dokument, to byl film. To bych jako ty vole fakt nenazval. Poslední song Media Shareu. Poslední song, pak jdu spát. Nebo dám hororovku. Ne, to radši ne. Tak prostě jdu do klubu a seznámím se, ne? Přesně. Wait a minute. Říká je to Liquid Death voda, tak jsem ji chtěl ochutnat. Tak jestli co má nějakou příchuť, co hodně dobrý. Spin that shit! Uh-oh. Uh-oh. What if a toxic singer cheer? Pane Emperor! Děkuju za 2 kilečka, ty blázne. Prosím, já chci dát personal best, prosím. Aby byl tak moc šťastný. A půl, díky za 27. Alfa, neděkuju, tež. Tohle nebude personal best, tohle bude dohrání mapy. Tohle bude personal best. Dohrání mapy ani za píču. Nejsem svině ani tak nechci vypadat, ale čím jsem starší a více dělám kolem sebe, tak si víc a víc myslím, že si ženy zaslouží míň. No, já do této konverzace nepůjdu, protože mi přijde, že je tematicky úplně jiné, než to, co jsme tady teď řešili za prvý. A za druhý, to mi zní jako tvůj problém, tak jim prostě dávej míň. Ale jakoby tak nějak potom hlavně o tom nepiš dlouhý posty na forech, protože tě označí tím slovem, co začíná i. Protože to pravděpodobně budeš. Invalida. Inseminátor.
Čau, Agres, DVD, další DS2 na YouTube. Já jsem ho nedohrál, já jsem tam skončil toho prvního DLC, do druhýho. Píče, já poseru ty větráky určitě. Ty zasraný OnlyFans. Pojď. Dobré. Dneska není došel éra, ne. Nope, já teď musím jít trošku low-costové přes léto. Žádná točka, top dono balíček bude každý druhý den. Spořivé léto. Rozhodl jsem se, že vás naučím všechny finanční gramotnosti. Hlavnější média share, no Sabi ne, hlavní. Betočka o balíček, přeci. Top dono bude za top dono týdne. To by se Pavlovi líbilo, ale na druhou stranu. To by podle mě kvitoval. Ono je snadný být finančně gramotný, když nemám prachy. Já nesouhlasím, mě přijde, že to furt spadá do toho stejného tématu, teda jako upřímně, ale... Ty koku, tak tohle. Tak, moment. Točka začala tak, že to bylo o tom, kdo hodí Saby. Jo, to je pravda. Já už se dívám, kudy má se leze. Tady ke stromu. Validní ránče, držte píču, 100% validní. Prosím, teď to nesmím prounout na okamžitě další píčovině hned zatím. Já už mám top dono, zastavte mě někdo. Přestaňte top donovat. Nebo vytáhnu svůj alt účet a pošlu si 15 táců. Co si myslíš do Blasphemous? Jedničku jsem dohrál, dost dobrá 2D soulzovka. Dvojku jsem nedohrál, ale vypadala taky velice nice. Nepospíchej! Jaký je tvůj nejoblíbenější superhrdina? Nepospíchej! Závorka. Ty piču, já jsem kokot. Já jsem tak greedy, to je extrém. Já jsem tak greedy. Personal best, chat! To jde na Instagram. Ale musím pohnout. Tohle je 1500 metrů, láva frčí za mnou, tohle je... Určitě nespadnu 2 minuty po vydání tohle storyčka. Stopro. To jde do vole. Jak se jmenuje ta věc, co si stáhnu, aby viděl všechny pohybující se emoty? 7TV. Velitel, díky za 50, Fifal, děkuju taktéž. Approve this shit. Co to je, ty vole? Dobře. Warehouse.
A čím jmenujem Chen? Let's go. Je tady nějaký pojeb, jakože třeba někde spadneš? Kudy mám jít, ty vole? Ok, dobrý. Co to? Jdi do píči. Tak tady jsme skončili, že? Protože nehraješ Nobody Wants to Die? Protože Nobody Wants to Die je prostě dlouhá detektivka. Vlákle, pětihodinová filmová detektivka. A já si nejsem jistý, že by tady u toho lidi udrželi pozornost, ale ta hra se mi fakt líbí. Chci si ji zahrát, takže se asi jeden večer kousnu. Dal bych ji v pátek. Já mám volný pátek a pátek přechází plynule na víkend. Takže já bych v pátek dal movie night a dal bych to celý na jeden zátah. Co to kurva je? Kamo, tím devs už mrdá. Ok, chceš to takhle, abys na to mohl naskočit, jo? Tak. Modrou chceš tím pádem. Takhle, abys na to naskočil. Doskočíš, ne? A ti, to bys mohl pak doskočit tohle. A tady bys fakt mohl doskočit takhle. Jako teoreticky by to mělo fungovat. Uvidíme. Když tak se vrátím. Ticho, já slyším tu lávu pořádně. Ty vole, já nevím, no. Dobrý. Kole mě chyba, jestli jsi netka na poprvé dával láva moc. Kurva. Já to mám úplně vedle. Oh no! Já jsem totální kokot. Ty to potřebuješ mít takhle, aby si došel k tomu žebříku. A tam nedoskočím ani za píču. Hleda, že bych šel nějak takhle. A na to potřebuješ mít úplně jinak, tu modrou. Pech, prdeli. To nejde doskočit, vole. Já jsem prostě v píči. Takhle je to OK, takhle to nedoskočíš. Ty nedoskočíš na z té modrý, na tu zelenou, podle mě. Já nevím, zjistíme. V klidu! A jo, doskočím, dobrý. Kterou stranou tohle? Pojď, utíkám. Go. Clutch na personal best. Here we go.
Kámo, co to je? Easy. Pozor, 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 pozor. Hlídej si to. Šestnáct metrů, baby. Wow, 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 wow. Ti do prdele, more. Čet mě tak bojí prdel z té hry. Easy. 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 S do četu. Dvě písmena, velký E, velký Z, S. Příliš jednoduché, primitivní. To je hra na skóre nebo o čem? Přesně tak. Přístav a čím jmenu Denčen. Jo! Kolik je cílová výška? 3500 nebo 600 nebo 700, jedno z toho. Jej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 
svoji pozici dominance a gigantického penisu. Děkuju, pane Dreamery. Pane Krychladík za 21, Emperor, díky za 400 korun. Děkuju moc, ty blázne. Děkuju. Ještě jeden song před spaním. Pevnější mediašer, bro poslal prostě 400 na song, to bude doslova two song. Mám pátý křídla z 10. Trochu bohuhej novou lokalitou, nemůžeš jenom skákat nahoru. Vidíš tohle, co mě honí celou dobu? Vojta Steve, mimochodem dožijí za smrti 7 sabů, jinak máš mikroskopický péro. Ne. Čelo, na rozdíl od vás, moje mikroskopický péro vidí i jinačí ženská, než vaše máma. No i když. Kurva, tak to, já tohle minu. Čelo, já tohle minu. Je moje uroložka. Aha. Já jsem píčus, kurva! Placená ženská, to je fakt výhra. Ty platíš svojí mámě? Ok, tak tohle z toho, ty vole, už na tohle by nestačil ani Freud. Wow, proč to skáče? Píčil jsem, nečekal, ty vole, mě to málem vykolejilo do prdele. Moje péro vidí hlavně tvoje máma. LMAO. XD even. Dobrý, ale mám manželku, takže tvůj argument je pro mě invalidní. Toho vidí pravděpodobně ještě, ty vole. Smenšit, jo, prostě... Toho podle mě vidí. Míň než ty vole, než ta máma. Ještě, já vám řeknu jeden klasický vtip hospodský. Jste ready? Úplně, jo, víte... Fakt, teď vám řeknu výborný hospodský vtip. Víte, jaký je rozdíl? Víte, jaký je rozdíl mezi manželstvím a vězením? Ve vězení máte sex. Co to kurva je? Clutch, wherever we go. Co? Jak si o tohle vědět do píči? Můžeš mi říct, jak si měl tohle kurva vědět? Jak jsi měl tohle do píči vědět, kámo? Tohle je úchylný, že to tam takhle dali.
Já absolutně nemám tušení, jak si měl jako tohle přeskočit, jak si měl skočit na bednu nebo na co. To je sračka. OK, dobře, takže jdeme ještě jeden run. Ještě jeden run. Tak do půlnoci se dostanu zpátky tam, kde jsem byl. Tam ti dojede platforma. To je hromada sraček. Vole, a počkej, a jaká platforma? A já hlavně nemám čas. Když přijde pode mnou, takhle bublá láva, přijde pode mnou. Já nemám kurva čas čekat, jak kripl na nádraží, jestli už, pane strojvedoucí, pojede nějaká platforma. Ne, ty vole, ty vyšoustaný developeři. My tam dali takovouhle podpásovku, když už jsem to mohl mít, vyloženě jsem to mohl mít dohraný. Chat, každý to ví. Ta lava stoupá, no tak jen by to nebyla výzva. Kurva, tohle byl takovej troll. Tam byla páka, ale hovno. To nebyla žádná páka, to byla moje vzduřící erekce. Je v plánu ještě něco pak, nebo je konec potom? Já v jednu přesně vypínám stream. Já zítra musím vstávat brzo a máme celodenní natáčení. Už zase. Po kterým dorazím ještě na večerní stream. Místo, abych dal volno. Už zase. Nenávidím svůj život. Jsem otrokem vlastních peněz a successů. Bylo by mi líp, kdybych zůstal, ty vole. Bylo by mi mnohem líp, kdybych zůstal na YouTube pod maskou a... Nebo kdybych nikdy nezbohatnul. Bylo by mi určitě líp, kdybych zůstal na škole. Táta měl pravdu. Máma měla pravdu. Danger alert. To je fakt kundovina spíčená do prdele. Všichni jsme něčí otrok. Spěl Marilyn Manson, akorát, že tam nepoužil slovo otrok. On použil, že jsme každý něčí... Jo, Kašpík za 2 kilča, banger alert, přijde nějakej trojrozměrný banger. Nebyl jsi už dneska? Ha, to je tak funny, že bych ti plivnul do pusy. Mrtka, kámo, kdybych reálně věděl, kudy má to tam vyskákat. Včera jsem měl normálně nejdřív tu hru natrénovat, ty vole, tak, že bych to celý vyskákal bez lávy a pak dáte pro ten láva mod. Ale já rodoguju tuhle hru a jdu rovnou na ten láva mod, jak absolutní dement, jenom proto, abych to měl těžší. Zatímco tím oslním, přesně 0 lidí v chatu, ba naopak, se mnohem víc lidí podíví, ty vole, nad tím, jak to, že to hraju solo, že to musí být získá jednodušší. Souky hodil 1000 korun českých! Napsal k tomu XD, chat XD do chatu. Každý musí napsat XD, kdo to nenapíše, to najdu v seznamu diváku a dostane permu. Toto je pozitivní motivace. On to napsal. XD. Já chci permu, a co jako? Co mě po tom, co ty chceš? Já bych chtěl, aby Jenna Ortega skočila mě do klína a šeptala mi, že jsem její hodnej chlapec. Myslíš si, že to jako někdo, že to někoho zajímá? Myslíš, že na to někdo bere ohledy? Na moje prostě přání jasný?
Vojtas, to není pravda. Doslova jsem v úžasu. Doma jsi mě motivoval, jdu napsat hezký holce, co se mi líbí. Drž mi palce, Vojtas. Če doslova přijde zítra a napíše, že ta holka ho má zablokovanýho a že se z toho bude zotavovat po zbytek léta. Kašpi, dík za 2 kilča. XD, odteď každý dono bude obsahovat pouze XD. XD je nová mantra. Tyhle ty dvě jednoduchý písmena. Napsat holce v 11:30 večer není nejlepší nápad. To je pičovina, vole, v létě, úplně v pohodě. To je takzvaný booty call. Doslova mám PTSD, jak mi přichází zpráva, jestli mě holka zablokovala. Ha? Ha? Doslova už nepřijde, protože mu holka odpoví, že ho chce zadusit sténa, zatímco mu bude hodinu v kuse hladit ptáka. Hodinu? Ty pičo, to je nuda, vole, to je fakt promrdaný čas, kámo. Jako sorry, I got places to be. Ty pičo, certifikovaný banger! Hail to the king, baby. Where he comes from, where he draws his inspiration, what demons he wrestles with in the dark hours. Together with our house band, the five dogs fast guard, we have created something. Ale ještě odpovídek musíš celý den ignorovat, aby se nevypadal moc namotaný. Zájem totiž způsobuje nezájem. Kamo, tohle to funguje, pokud vám je obou 15. Tohle to funguje, pokud vám je obou 15. Just do what we always do, we'll chat, but instead of talking, we'll sing it. From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made up real and mama. Na takový píčovi, když pohledně máš čas, ne asi. Reálně tohle z toho prostě opravdu, bohužel to funguje i u starších. Já nevím, já jsem se s tím nesetkal. Od určitýho věku jsem se s tím prostě nesetkal. Ono to takhle, ono to nemusí jít nutně o věku, ale o tom, jestli jakoby míříš na holku, která už ví, co chce v životě. Momenty, jako už prostě ví, co chce, tak tohle z toho je prostě opravdu absolutně kokotský zdržování a opravdu to je jenom jako stupidní zdržování a tady je ta hra, ale musím odpovědět až po dní, ty vole, aby to nevypadalo, že o to moc stojím, je to dání sračka. Naopak, ty vole, prostě fakt jako, hele, když máš rozumnou ženskou, vlastně už jako, což většinou prostě samozřejmě stejně jako u chlapů přichází s nějakým věkem. Zhruba tak o 5 let dřív než už u chlapů, protože ty jsou retardovaný. Tak pak už to jako je, ty vole, pojďme jako co nejrychlejš se vymáčknout, ať ty vole můžeme jako začít něco udělat, budovat a podobně. Čau, jsem zpátky, to je debil. Věci nešly úplně, jak jsem chtěl, poslal mi fotku, jak brečí, že si myslím, že je tak ošklivá, že jsem si myslel, že mám šanci. Co, to ne, já vůbec tu větu nechápu. Hele, ale tak jakoby zase na druhou stranu, ber to jako ačíme, ne, si rozbrečel během první minuty, většinou to stíneš až po roce. XD. Doslova holky jsou rádi, když kluk vůbec se bere koule, zdvíhne oči od telefonu a řekne ahoj. Přesně, já to říkám furt, kámo. Generace Z naopak nahrává, ty vole, tomu randění. Holky jsou úplně vyprahlí. Po klukovi, který není, ty vole, nějaký úplně utáplej introvert, co má úzkost jenom z toho zdvíhnout telefon. Actually true. Sebevědomí dělá hodně. Takzvaný ničič píč. Ne, to je tráčkům dosvalenej, to je grzná. Co to znamená, když si vaše ex nechává vaše trenky, čet, co to kurva je za dotazy?
I never meant for it to ruin my life that way. You just say you lived a shaded life. Dark shades could never jako na sobě, nebo? Čau, byl jsi vice překvapený ze Seb Deadpool a Wolverine objevil Blade nebo Gambit. Dobré, a proč to spoilerujete, kurva? Generace Z, sorry Agra Ageresul, ale ty jsi generace Beta. Ty pičo. Tenhle frajer mě právě vymazal jednou větou. Já jsem si vždycky přemýšlel, jaký to... Já jsem fakticky si vždycky přemýšlel nad tím, jaký to bude. Jaký to prostě bude, ten konec kariéry. Jestli to bude nějaký můj přešláp, líknutý konverzace s Melicharem, daňový úniky, moje vlastní sebevražda na základě konstantní nespokojenosti se svým životem i přes miliony a obdiv 10 000. Jestli to budou moje problémy s matkou a následná fixace na ženský v mém životě, od kterých se nedokážu odpoutat a nesu to extrémně špatně. A tohle ne? Ve finále, nakonec, ten opravdový hřebíček do rakve, to sesunu, to odstrhnu, to odkopnutí židle pode mnou na provaze, je prostě totální grill ve 4K v přímém přenosu. Jsi generace Beta. GG boys. Takže takovejhle je to pocit. Tak takovejhle je to pocit, čo? Dobré, robot, proč to rozvádíš, ten příběh do píči? No, totiž když jsme byli spolu, tak jsem tak dostala nápad, že ona zkusí moje trenky a já její kalhotky. Nesuďte mě. Ale ty trenky pořád měla i po několika letech. Tohle byl doslova první náznak toho, že tvoje, ty vole, ex touží potom, aby proběhla tranzice. Doslova, ty vole, Mr. Beast už jí volá. Zají volá, zítra má telefon od Mr. Beasta, že je otevřená pozice. Kam to skáču, mrtko? Dívám se na chat, ale jsem se zabil. Že včera slíbil tranzici. Já jsem slíbil tranzici na dobrýho streamera. Jak si mi to nevyšlo. Smutný by bylo, kdyby byla jeho prdel hezčí v těch kalotách, než kdyby je měla ona. Tak to už se tady stalo na streamu. Krajles poslal fotku svojí prdele v tangách svojí přítelkyně a lidi si nad tím vyhonili a pak poslal celou tu fotku, kdy ta prdel byla odzoomovaná a byl to Krajles s oholenýma nohama. Největší frajeři byli ty, co si vyhonili po tom, co se ukázalo, že to je Krajles. Největší prostě gurmáni byli ti borci, co řekli, prdel je prdel, vole, přece nebudu načapanej, ty vole, že jsem se nachytal, vyhoním si tak jako tak. Doslova double down nuly, jak Donald Trump. Ne, mě nikdo nenachytal, já jsem si chtěl vyhonit nad klukem a rozděl to. Kales má spoustu talentů, který nezrychlují vydávání videa. Kamu, to je prostě, ty vole, jeden editor si honí nad poky a kvůli tomu nevycházejí videa. Druhý editor spoustu je fotky, na kterýma si honí jináčí lidi a kvůli tomu nevydává videa. Kamu, prostě to je extrém, vole. Taky si honím nad pochy, tak jakoby, víš co, to je normální, jako, to si myslím, že asi jako by mohlo říct jako hodně chlapů, ale do prdele, ty vole. Tam jde o to, že tam já, pokud bych si měl typnout, pravděpodobně pro ní nepracuješ, chápeš, ne? Hrdinovi někdo napsal, že to je líp fotka Krájosevo holpy a on to začal mega hrotit, že je mu ho líto a tak pokud to někomu poslala,
No a pak mu Krájl poslal celou fotky. Tak Pavel je citlivý jakoby na to, na ty přítelkyně na streamech, že jo. Víš, jako prostě, když musel řešit Míša u opata incident. Což se jako nedivím, já taky, vole, s každým dalším, ty vole, rokem života, každým dalším vztahem jsem, ty vole, za zapojování, ty vole, přítelkyň, míň a míň do kontentu, protože pravda je taková, že ty můžeš být starší, ale ta jako globální komunita na té scéně furt bude z velké části tvořená umasturbovanýma, spermatem volepenýma adolescentama, který máma pere z tvrdý ponožky. Se nepamatuju toho opata. No. Takhle Dan jako takovej za to nemohl. Tam fakt jako šlo primárně o tu komunitu. To bylo, já nevím, to bylo někde 2020, 2021. Pak nemohl na tu Mad Monk party, že jo. Covidový roky to byly, jeden nebo druhý. A někdo udělal klasickou Zuckerbergovinu ze začátku social network. On prostě vytvořil stránku, kam dal asi 30 CZSK streamerek a partnerek dalších streamerů a prostě si dělal levá pravá, která je víc atraktivní. Vůbec to nebylo prostě o tom, jenom prostě, která se ti víc líbí. A proto se to dělalo i na jako celosvětový streamerky, že jo, jako Poky, vole a další a tohle z toho. A já jsem to třeba jako odstreamoval. Já jsem to odstreamoval a prošel jsem, myslím, ten seznam těch holek. A bylo to jako v pohodě vlastně, jako víš co. Jde to udělat tak, aby si jako nikoho ty vole neurazil, protože myslím, že to dělalo i nápak jako CZSK, jako chlapskou komunitu. Není to Míša u opata, ale Míša u opata měl masku řezníka, doteď to je na i chlapy, nehledě... Ale jakoby, ale opat se svým chatem, a ne jako tímhle s tím chatem, ale se svým peak prostě Edgelord 2020, každý ty vole týden na záchytce, nebo se sanitkou, nebo úplně požralej na mrtky s Jirkosem chatem. To prošel live na streamu. A na některé streamerky tam byly nějaký jako extrémně voplzlý, vole, komentáře v chatu a nechutňárny a tohle. A pak se tam zvrtlo právě, myslím, u Míši, vole, od Herdina. Sorry Vojta, ale dle rychlosti chatu na tebe koukají jenom tvoji odrostlí diváci, co tě mají na druhém monitoru, jen tě poslouchají. No i říkám, to je reálně moje prostě posloupnost, já? Já se zabiju skokem pod jednou zílák! Tady je to, o čem teď mluvíš, Blue X. Ty pičo. Does it feel like a head? To ne. Proč se mi tohle stalo, če? Proč se mi tohle kurva stalo? Za prdel poznáš předově. Proč se mi tohle kurva stalo? A ještě jeden song. No co jsem chtěl říct je, tohle je moje reálná trajektorie. Z mýho streamu se stane Oldřichův stream. Já prostě se přetransformuju na Oldřicha. Co si pamatuju tak opatně na výběr mezi Míšou a Adamem Kajumim? Co? Ale píču. Bo jako, já si to nepamatuju. Tohle je ten incident, by the way. Čau, je to jenom kvůli tobě, jsem si vyhodil nad pokyt. Už to svádíš na mě? Let's go! Neukazuj toho Kajumiho, už mi stojí, dobré čet.
Nepište nic. Máte ban na chat. Já nechápu, jak jsem mohl spadnout, ty vole, takhle, jako takhle, fakt takhle kreténsky spadnout. Nechápu to. Ty vole, to je v píči, já reálně, přichází půlnoc a já... Přichází půlnoc a já mám teď zoomies, mi nabíhaj. Já neusnu v tu jednu ani omylem, chat, já neusnu ani omylem v tu jednu. Na Pendulum Cine Rock for People byl? Nebyl, to byl poslední den. A já jsem říkal, hele, nebudu tady 4 dny, plus ten 4. den mě zajímaly vlastně jenom ty Pendulum. Plus tím, že jsme tam ještě měli ty Benátky a pak Tool a nějaké další věci, jak jsem nechtěl mít tolik day offů v řadě. Ale kdo ví, třeba příští rok tam budu 4 dny. XD! Chat, můžu dostat další XD. XD, XD. Ale velice poctivě, v každém donu dnes je XD. Rockford by byla být na, jenom na 3 dny příští rok, kamo to říkají, ale vždycky, to říkali i tenhle ročník. Oni vždycky, jakoby, oni vždycky říkají, začínáme se 3 dněma, protože už fakt chceme klidnější ročník. Ale pak jim tam přijde kapela a la Bring Me The Horizon a řeknou, no jako sorry, my bychom jako fakt rádi dorazili, ale nevyhovují nám ty termíny, museli byste třeba přidat 4. den. A jim tam prostě přijde jednoduchý rozhodování a sice kurva, proč to neřek hned? Jako hele, první 4 dní byl ten 2022 kvůli Green Day, nebo ne, kvůli Muse, kvůli jedný, kvůli Green Day nebo kvůli Muse, to museli dát na 4 dny. No a tenhle rok to taky bylo na 4 dny kvůli nějaký tý kapele. Aby se jim to tam vešlo. Já si reálně myslím, že vzhledem k tomu, že tenhle rok měli rekordní návštěvnost, dobrý večer. VIPčko bylo zdražený a celkově to zase proběhlo fakt jako skvěle. Já si fakt myslím, že i příští rok to bude na 4 dny. Že oni už mají jako, fakt to Rock for People je tak jako skvěle zorganizovaný, už tak jako profláklej festival s extrémním jako žánrovým rozpětím, výborným zázemím a vším, že já nevidím důvod to jako dělat jenom na 3. Navíc tenhle letošní ročník se museli finančně jako ještě pěkně zahojit i po covidu. Si myslím, že tam jako ty výhledy na další ročník jsou extrémně pozitivní. Kolik lidí bylo za ty 4 dny? Já myslím, že uváděli, že tenhle ročník na Rokáči bylo 40 tisíc lidí. 40 nebo 50, jedno slovo. Petty dostal 23k donate, let's fucking go. Tak to je, na tom nemůžu říct nic jiného, že to je válku, ní bátku. Mě by měly dorazit hodinky. Zostane jenom tlustej. Co vás vede k tomu, abyste takovou informaci psali? No je to hodně peněz. Co se stalo s Kubišem? Já bych jako do toho asi... Já bych to asi jako nerozabíral. Zeptej se Melikara.
Melikara měl vždycky radši a Melikar to miluje, ten příběh. Strašně rád ho vždycky, strašně rád ho vypráví. Hele, byl covid. A jako hodně lidem mrdalo. Ty hraješ solo? Ne, já mám svoje kamarády, ale oni jsou za mnou. Přiobjednal dovolenou na Tenerife. Neobjednal, ale jsme oba dva rozhodnutí, že tam chcem. Takže už jsem koukal na lístky a vstupy do toho aquaparku, do té zoo. Letenky tam jsou přímák z Prahy za 5 hodin, tam i zpátky, což je banger. Takže bych to viděl, že asi v srpnu si vezmu nějaký 3-4 dny day off, protože ta destinace mě fakt jako absolutně... Fakt jste mi ji prodali, no, fakt jste mi ji prodali a opravdu jako mně to přijde jako úplně perfektně přesně to, co jsem já hledal. Jedeš ty a Melikar? Jo. Přesně tak, holky zůstávají doma. Tohle z toho je čistě boy party, prostě jedou jenom ty, co vydělávají, jedou jenom ty, co prostě dávají chleba na stůl, tak říkajíc. Máš nějakou vysněnou destinaci? Hele, ta Amerika byla boží a rád bych se tam vrátil. Jako docela rád bych viděl třeba LA, když je to skurvená díra. Tak jako rád bych viděl ještě něco v Americe. Rád bych viděl jako to, jako je to víc, co bych jako rád viděl. Hele, ono takhle. Hodně, něco je o destinacích, něco je o partě. Že já si třeba dokážu představit, že vlastně v té partě já, Lukáš, Hajze, Tom, nebo i vlastně v nějaký jako variaci nebo rozšíření takovýhle party, by bylo zábavný, ne jako všechno, ale jako velký množství destinací. Že dost často to není jako o tom, jako bej upnutý na nějakou lokaci konkrétní, ale je to fakt jako bo, ta parta prostě dělá hodně. Je velký rozdíl někam letět solo versus někam letět třeba ve dvou s partnerkou versus letět někam třeba prostě v 5 lidech. Budeš na Tenerife chodit v hotelu nahej, stejně jako v Paříži, aby ti šel vidět čurák. No i tam jsou ty adult only hotely, kam jako vůbec nesmějí děti. Takže jako v tu chvíli, ano, v tu chvíli ty vole, jestli mě nevyvedou, tak tam 100% chodím nahej. Takhle na balkóně nahoře, v tom penthouse, tam vždycky se točí ty porna a podobně, že jo, tak jako ty vole. True parta dělá hodně, příští týden letím s chábrama na Taylor Swift do Polska. Bro, prostě si myslí, že my mu sežereme, že není Swiftý, protože to svedl na kámoše. Dobrý pokus, bro. Dobrý pokus, ale nikdo ti to nežere. Co? Aha. Máš lístek na Kanyeho někde? Já ani nevím, že má tour. No, abych odpověděl na toho Kubiše, já to zkusím nějak jako ve stručnosti. Byl, myslím, nějak tak, já nevím, co to bylo, jestli leden, únor 2021. Takže byla ta jako druhá covidová vlna, zase prostě lockdowny, vole, lockdowny okresů, všechny tyhle ty mrtky vlastně, který tam nebyly ten první rok, léto, vole, byl Tenet prostě, mohl si jít do kina, mohl si na koncerty nějaký a pak to zase celý zavřeli. A dělali ještě větší sračky než ten první rok covidu. Hlavně teda jako prostě to, jako ta chvilková to uzavření okresů a tohle z toho, to prostě, jako to si myslel jako, že už OK, tak po roce to už si snad fakt dělají prdel, ne? Komedie, absolutní. Jako tragikomedie v přímém přenosu. Životní, státní. Ideologická. No takže streameři byli zase jako na topíčku, všechno super. A objevilo se jako dost donátorů samozřejmě a tohle z toho.
Ale jeden z nich byl Kubiš, který hodil opravdu velký peníze mě a Melicharovi. Myslím si, že jako v součtu, jestli hodil asi 200 tisíc mě a prostě třeba čtvrt mega Melicharovi. Ta věc, ta jako zase věc, která tam byla, kterou tady z těch velkých donorů si občas třeba všimneš. Byla, že on nedal dohromady větu bez pravopisné chyby. A když ti pošle jako 200 táců člověk, který píše prostě jako hůř než dítě v páté třídě základky, tak je něco sas. Může mít třeba jako, hele, může mít třeba jako to, může mít nějakou, tyhle, jak se tomu říká. A jak se říká, když máš problém číst nebo psát, dyslexii, jasný. Může mít nějakou, může být dysgrafik nebo dyslexii, něco takového, či a je to možný. To možný. Ale i tak je to většinou jako sas. Ale co tam jako prostě začalo být jako sas mnohem víc, byly vlastně ty stupňující se požadavky na to, aby on za ty peníze něco dostal. Aby jako jsme s ním třeba něco zastreamovali. Nebo aby dostal moderátora. Aby jsme se s ním bavili. Aby jako to, jo. Tak to bylo jako, bylo ještě relativně divný. Pak to ale začalo být vlastně, pak se to začalo hodně stupňovat. A šlo to až jako na úroveň, kde vlastně on Melicharovi sliboval, že by šla udělat nějaká party v Praze a že on domluví jako limuzínu a že to prostě bude limuzína, dojede, že se to dá pronajmout a pojede a bude nějaká jako party u něj na baráku nebo někde v Praze, jo? Něco prostě takovýho. A já říkám, ty vole, Melichare, dávej si na tohle bacha, vole, neslibuj mu, že pojedeme někde v nějaký zasraný limuzíně do baráku, kde jsme nikdy nebyli, ty vole. Jenom protože posílal peníze. Chápeš? Melichar prostě na to. Vojtás, ty vole, Vojtás, vole, kámo, prostě, jak se to chováš donátorům, vole. Ježišmarja, kámo, to přece ty vole nejmenší, co můžeš udělat, jestli ho aspoň poslechnul. Říkám, Melichare, tebe je bez těch peněz, já chápu, že to jsou obrovský dona, a že bys byl rád, aby to celý bylo bezchybný. Ale ty vole, ten člověk prostě podle mě je jako sás, jo. Já si myslím, že tam jako, já bych se jako bál, tohle může skončit jako pěkně nechutným refundem. Nebo něčím horším. No a pak na to Melichar na to přišel. Protože Melichar v tu dobu jel ten mím scháním bydlení, chci mezonet v Praze, vole tohle sto. Kubiš shodou okolností říká, hele, mám byt v Praze, mohl bych ti na něj dát fakt dobrou cenu. Melichar říká, ty vole, ok, dobře, kohod. Můžu ti z něj poslat fotky, klidně je nafotím. On poslal fotky, hele, je to tadyhle ten pražský byt a poslal mu i link na nějaký ten jako inzerát a tohle z toho. A poslal nám fotky, kde je on s mobilem v zrcadle. Tak Melichar jako mi poslal ty fotky a říká, hele, mně se něco nezdá. Já říkám, OK, podívám se na ty fotky a on říká, vidíš to taky? A já říkám, no vidím, no. Ty fotky, které jsou z toho pražského bytu, z toho inzerátu, jsou normálně někde z S-reality a jsou všechny focený na profi foťák. A všechny ty fotky, kde je Kubiš, jsou normálně na vejšku a vypadají jako, že jsou z úplně jiného bytu. A Melicha říká, ty vole, myslíš si, že on mi jako nabízí jako pražský byt, který není jeho a doplnil to jako nějakýma fotkama z jeho bytu? A říkám, jo, jako tak to vypadá. Jako prostě takhle doslova to jako vypadá. Jo. Že on jako fakticky, on vlastně jako opravdu hrál, že má tyhle ty vole jako peníze, že je nějaký realiťák, že jako zdědil nějaký byty, tohle to všechno. A tohle to byl jako moment, kdy tomu i tomu Melicharovi došlo, že je něco jako sas. Že ten člověk jako prostě asi jako tam jako něco nehraje, až je na něj nějakou boudu, nebo ne nutně jako pojeb, ale že vlastně jako dělá, že je něco, co prostě není. Že jako není takovýhle člověk.
nemá takovýhle peníze, nemá takovouhle pozici. Takže to jako jelo dál, byly tam prostě byly tam nějaký desty Dona a tohle z toho pak jako utichly. A tohle z toho. Já jsem se s ním prostě soukromně nikdy nebavil, protože já jako říkám, já prostě tyhle ty jako parasociální linky nemusím tolik, když vlastně u toho člověka jako vidím, že tam je něco jako divného. Což vždycky jako nějaký lidi, ty vole, mi jako jsou schopný samozřejmě omlátit vo hlavu, řeknou, hele ty vole, jako a co Tom, ty vole, nebo co jako Lukáš, ne? Říkám, jo, jako jasný, jo. Ale u Lukáše ty peníze nebo ty Dona byly jako opening té konverzaci. A pak zjistí, že ten člověk je extrémně inteligentní, zábavný člověk, se kterým si prostě jako sedneš. Ty jenom jako musíš tyhle ty lidi najít a nějak vždycky nějak najdeš. Prostě s Jaroslavem jsme teď prostě byli v Polsku a to je tvoje moderátor tady. To je prostě člověk, který vůbec jako tady nešel po nějaký 10 tisíce nebo něco. Prostě to je, viděl jsem, že je vždycky vtipnej v chatu. To samý je Viktor prostě, to samý je Viktor. Skrze ty vole, tu jako, skrze to, že zná každou zasranou FPS hru, co vyšla v posledních 25 letech. A ještě ten Melicharův kámoš, tak jsme vám našli jako propojení, jo. To jako není prostě po každý takhle. No a... Takže jako Melichar v tom trošku hrabal. Melichar tom trošku hrabal, ten se s ním jako bavil, snažil se najít nějaký jako info a tohle z toho. Našel pak nějaký jeho instagramový profil. A bylo tam jako vidět, že tam je s nějakou holkou, pak že tam je nějaký jako dítě, že tam všechno jde jako prostě dobře. A pak najednou jako to tam, pak najednou tam není. Už tam jenom on sám, jsou tam nějaké jako posty a tohle z toho. A říkám, hele, já kdybych se měl jako tipnout. Tak ty peníze jsou ty vole z nějaký hypotéky, kterou on vzal ty vole na společný byt s touhle s tou jako nějakou partnerkou nebo manželkou. Ale tam to jako, tam to prostě krachnulo i přes jako dítě. A on teď neví, ty vole, co s těma penězma jako během covidu. A zkouší prostě nějaký jako extrémy. Jak začít jako sám streamovat nebo podobné věci. To hraješ sám? Sláva modem. Takže tak. To je celý. To je story, to je ta story, tam už není nic dalšího. A dál. No a dál vlastně, pak tam bylo úplně poslední, pak tam byla úplně finální věc, a sice, že pak, po tadyhle s tom všem bejtění, po tadyhle s tom všem předstírání, že má byt v Praze, že umí zajistit limuzíny, že s náma chce hrát, že chce popustit stream a tohle, tak přišlo to, co jako prostě muselo jako přijít a jemu došlo ty vole, kolik peněz tam jako najebal a nevím, jestli pak musel řešit nějaký soudní spory, nebo nějaký finanční vyrovnání, nebo já vůbec nevím. A napsal Melicharovi, protože s ním byl v tom osobním kontaktu, dlouhou zprávu, kde vlastně řekl, hele, budu se teďko jako soudit a máme, řešíme tady prostě ty vole, řešíme tady asi jako nějaký ty prostě rozvodové věci a tohle. Potřeboval bych nějaký ty peníze z toho zpátky. A tam to skončilo. A od té doby jako on streamuje, myslím, že doteď snad na Twitchi, možná, nevím. A od té doby jsem o něm neslyšel. Od té doby jsem s ním jako fakt, já jsem s ním nebyl v kontaktu nikdy jako osobně. Ale hej. Nejhorší byl jeho Counter-Strike turnaj, kde byly vstupenky za suby u něj na kanále, až tam je herní PC jako hlavní cena, ale ve finále nic z toho neměl, jenom vzal prachy ze subů. Jo, já myslím, že něco takového Melichar říkal, no on to chtěl jako promovat ten turnaj Counter-Strike, že chce prostě udělat. A já říkám, hele, ty vole, to je prostě, víš, ty potřebuješ organizátora, kterýmu můžeš věřit, jo. Nedávno mimochodem psal Hajzetovi, ať stáhne z YouTube video, kde zmiňuje tenhle příběh.
No, tak to se nedivím, no, to jako... Není to, podle mě to není jako úplně jako, podle mě to není úplně jako situace, na kterou seš, na kterou bys byl pyšnej, no. Lepší jak avokádo incident. No avokádo incident, tam je nejvtipnější avokádo incident, měl normálně jako uzavření, ale to uzavření měl až minulej rok na Starfestu, kdy ten člověk, který byl pod nikem avokádo a bejtil mě během covidu na moje horný sporozchodový, tak reálně přišel na Starfest a řekl mi jako celou tu story. Typek určitě spíš potřeboval profi pomoc, no jako kdo nepotřeboval během covidu, no. Přeskombinuješ ještě ty vole s rozchodem s někým, ty vole, nebo s rozvodem s někým, kdo s tebou má dítě, tak ty vole, no, to je jako... Jako ty to chápeš, víš to, takhle, ty chápeš jako ten průser. Ty chápeš, kurva, to, že člověk, který měl peníze, ty vole, z hypotéky na společný byt pro přítelkyni lomeno manželku s dítětem a pak prostě to skončilo a rozpadlo se to. To jako chápeš. Ty chápeš jako ty vole, že se musel cítit jako absolutně na píču a že to je strašlivá životní situace. Ale to jako nezdůvodňuje ty vole to. To prostě nezdůvodňuje to, že ty peníze rozjebeš tadyhle s tím způsobem. Pak je chceš zpátky a ještě vlastně se snažíš ze sebe udělat super důležitý, lžeš v obytě, dáváš falešný screeny, pořádáš turnaje, kde nemáš odměny, který tvrdíš, že máš. A celkově se snažíš být moderátor, vole, streamer, prostě všechno tohle. Let's fucking go! Nerefundnul, prostě chtěl promo tečka. Já si nemyslím, že chtěl jenom promo, on chtěl podle mě jako opravdu nějaký jako kamarády. Byl hrozně vlezlej, pořád chtěl něco po Melicharové, jemu ho bylo tak líto, tak s ním hrál CSko. Že mu ho bylo líto je jeden způsob, jak to říct. Já mám Melichara rád a myslím si, že teďko v tom jeho jako současném stavu, ve kterém je poslední prostě ten rok, rok a půl, tak by to nikdy neudělal. V tom 2021, kdy se to dělo a ten Melichar hitoval prostě jako fakt velký množství sabů, měl 3K sabů ty vole prostě a měl najednou za měsíc 250 v donatech. Jako z části to byla lítost, z části to opravdu byla vize, holy shit, chlapci, já jsem kurva prorazil, ty vole, já vydělávám měsíčně tolik, že fakt bude na ten mezonet, ty vole. Jo, to prostě, na druhou stranu, vole, můžeš ho z toho jako kurva vinit, jako můžeš ho z toho prostě jako vinit. Tam opravdu jako to, tam jenom jako trvalo mu delší dobu, než mu jako došlo, ok, tady je něco fakt jako divný, tady je něco fakt jako sas. Promiň, další FIFA playlist musí být. Dvojtečka uzavírací závorka. Simin, děkuju za 1500 korun českých, ty blázne! Děkuju ti, ty magore. Alfán, díky za stovečku, děkuju. Výplato, díky za 5. Emperor, díky za 2 kilča, děkuju. Spresík za 15. Chaos, díky za 2 kilča, děkuju. Takže... Hele, vždycky, když přijde na stream někdo, kdo donatuje 10 000, nebo třeba v průběhu nějakého jako roku nebo měsíců donatne třeba i jako nižší 100 000, tak je to po každý, pro mě, za těch let, za ty roky, co streamuji. Velký varovný signál, že ty jakoby, je to tak 50-50, opravdu to je 50-50. S tím, že buď ty vole, ten člověk bude fakticky nějaký jako businessman, opravdu někdo ty vole na úrovni Lukáše, Borkura, Toma, jaký lidi, který mají, řekněme, ty finanční možnosti. Skrze podnikání, skrze celkově jako to, že to jsou prostě jako chytrý lidi, kteří moc dobře vědějí, že tyhle ty peníze si úplně v pohodě můžou dovolit. Ale někdy a zase prostě občas narazíš na fakt jako extrémy v podobě lidí, který to mají jako krátkodobě, jako nějakou výhru, někde to zdědili nebo něco a prostě nemají moc dobrý vztah k těm penězům. Nemají jako
vlastně, když to řeknu jednoduše, nemají takovou finanční gramotnost. A je to jako průser. A ty peníze někde prostě propálej. A buď je to kasino, nebo to jsou pochybné investice od jejich kamarádů, ty vole někde prostě ze střední, protože oni vlastně nevědí, oni nemají ty lidi, kteří by jim řekli, co s tím jako dělat, víš? Vlastně nemají jako tu expertizu. Ten sociální kapitál okolo tebe je prostě strašně důležitý. They will fight in the flames, flames that run down through my veins. I will make the city burn when I... Děkuju, pane Emperor, za 4 kilča. Alfa, nejdík za stovečku, Simin, dík za 15, děkuju. Takže jako tohlesto, takže tohlesto je jako Kubiš story, no. S tím, že já si myslím, že to prostě není to první a 100% to nebude poslední velký donátor, který to pak bude chtít buď zpátky, nebo zjistíš, ty vole, jakoby, že zjistíš nějakým způsobem, že to je jako, že to je průser, nebo že to nemá jako prostě úplně jako, nebo to ani nejsou jeho finance a tohle, no. Podle toho, co jsme našli s Jaroslavem v té době, tak zastavil barák kvůli půjčce nebo tak něco, jednou propálil své jméno a našli jsme ho v seznamu. Jo, já myslím, že no, přesně jak říkáš, máš, no. On Melicharovi pak nějak propálil to jméno a on byl jako, on šli najít prostě online nějaký jako reálný záznamy o tom, jak to jako je. Tak v tu chvíli už to bylo jako, v tu chvíli to bylo cooked a i jako tomu Melicharovi muselo dojít, že tohle je prostě v prdeli. Děkuju, Simin, za 5, Kelly od díl 38. Hele, ale jak říkám, není to prostě první a bohužel to nebude ani jako poslední, no. Protože... Jako v lepším případě, tady jsou lidi jako třeba, jak se jmenoval ten frér, co donoval, já nevím, jestli rok a půl zpátky, Steel Risingu, nějak Pauricius, myslím, že to byl, že jo, nebo Patricius. Taky frajer prostě tady opravdu během jako měsíce nechal, já nevím, jestli 100, 150 táců a chtěl jako moda a chtěl furt banovat lidi. Byl extrémně otravnej s tím, že on furt posílal peníze a něco furt chtěl. Furt prostě zabanuj tohle, dej mi moda, tenhle člověk mě sere, tenhle ten člověk se se mnou hádá, dej mu permu prostě. A myslel si, že jako opravdu já tady zabanuju půlku chatu, protože mi poslal peníze a chce to, jo. A taky pak prostě jako říkáš, hele, ty vole, ten člověk jako píše tak, jak píše, má chování absolutně dětinský a poslal takovýhle peníze, ty vole, jo. Kurva, já jako nevím, co prostě jako chce. No a pak to prostě přestalo. Jak rychle přišel, tak rychle odešel a už jsem ho nikdy tady neviděl, ani na žádném jináčím streamu. Jo, a tady je jako, ty vole, tady let prostě, a teď to je jako téma, který ty vole by bylo dobrý probrat, já nevím, třeba s Pavlem, jo. Ale tady je jako vlastně otázka, jaká je jako tvoje streamerská zodpovědnost k tomuhle tomu? Máš se vlastně jako u každého většího donora pídit, odkud to jako má? Jestli si to může ty vole dovolit? Jestli jako, jo, vždyť, že jako prostě, proto je u toho Kubiše fakt šlo jako o to udělat detektivní práci a zjistit, že on absolutně bullshituje ve všem. Takže jo, já jsem k tomu jako nastavil přístup, ale já ty vole, nechci tu parasociální linku. A já v momenty jako vidím, že hele ty vole, tohle to asi jako nebude ty vole někdo typu ty vole tady Lukáše, nějakýho prostě Sage, Richarda, Toma, jo, Cartmana tady. Říkám, já to prostě nechci vědět. To je taková králičí nora, že ty v moment, kdy do ní jako zabředneš, tak to budeš řešit ty vole, tak to budeš řešit do nekonečná. A už tam jako máš takový osobní jako propojení, že už je to v prdeli a ta parasociální linka to strašně převezme. Nanosmrdík, díky za 96, děkuju.
Já si myslím, nebo co já dělám, je, že když jako vidím, že donuje takovýhle částky někdo, kdo pak má problém, já nevím, prostě s pravopisem nebo s něčím takovým, tak by taky fakt jako dobrý nevyhovovat mu s těma osobníma věcma. Nechodit s ním nikam na žádný Discord, bavit se s ním, přidávat si ho na Facebooku, přidávat si ho na Instagramu a nebejtit od něj ty dona. Když ty vidíš, že on prostě fakt jako očividně ty vole ty peníze jako má, ale přijde ti, že jako hele, asi jako tam jako něco je prostě divnýho, tak ho nebejtit. Nejed na něj jako takový to, hele, ty vole, ty jsi strašně velký top donor, vole, nechceš mi poslat ještě 10k, já si myslím, že tady pro tebe najdu třeba moderátora. To je sračka a ty prostě pak jako fakt aktivně využíváš toho, že ten člověk jako to nemá jako asi očividně nějak srovnaný a bude tam něco prostě smrdět. Na druhou stranu ale hrabat se v tom, hledat nějaký ty vole jeho účty, jeho reálný jméno, finanční situaci, to je taková jako píčovina, kdy ty pak fakt spadneš do téhle z té králičí nory a jsi jako prostě v prdeli a nevykopeš se z toho.